Osud nám někdy nadělí velmi těžké životní zkoušky a je jenom a jenom na nás, jak další cestu životem zvládneme. To je i případ rodiny Mencákových. Mladé manželství Mencákových bylo zkoušeno hned od začátku. Peťa se mi narodila v listopadu 83 a vlastně se mi narodila jako by mladý, dá se říct mladý holce, bylo mi 19 a něco a vlastně ze začátku samozřejmě jsme si mysleli, že to je naprosto všechno v pořádku, ale ten vývoj prostě nebyl tak jako v porovnání těch ostatních i pak i doktoři uznali, že ten vývoj není tak, jak by měl být, takže na roce nám diagnostikovali mozkové postižení středně těžkého charakteru. Mentální postižení dcery Petry rodinu semklo. Přestože s odstupem času se všichni shodují, že přijmout tuto skutečnost bylo velmi těžké. Ta doba smíření se to s tím, že to nebude tak všecko, jak to má být, tak to bylo docela těžké, ale nicméně pořád s tím nějak bojujete. Myslíte si, že se stane zázrak, samozřejmě zázrak se nestane. Naučíte se s tím žít, ale je hrozně důležitý jako podpora rodiny. A já jsem měla vždycky kliku a můj manžel, jako, že jsme měli dobrý přátelé, který vás prostě jako v těch těžkých chvílích jakoby podrželi. A musím vlastně říct, že se s tím naučíte žít. Kdo chce, tak se s tím naučí žít a naopak to děcko vám dává strašně moc. Rodina se naučila s pokorou přijímat vše, co jim osud nadělil, a být za to vděčná. Petra je ve všední dny v chráněném bydlení, které má jen kousek od rodinného domu svých rodičů. Víkendy tráví s rodinou. Ona si dost hraje sama, jakože se zabaví prohlížením časopisů, když to tak někdy jsme tady na zahradě nebo na kole se jdem projet do lesa, se jdem projít, že to máme kousek do přírody. Jdeme i na dovolený. A pomáhám vařit. A to tě baví, vaření? A co nejradši ti chutná? Co ti nejvíc chutná? Špagety. Boj, marně. Postižení dcery ukázalo paní Mencákové nový směr. Cestu, kterou si zvolila, je velmi aktivní. Mentální postižení dcery ji motivovalo a tak se zapojila do mnoha aktivit, které takto postiženým osobám pomáhají. Byla u zrodu společnosti Skok do života, zapojuje se do volnočasových aktivit pro osoby s mentálním postižením a mnohé další. Ona ta doba jakoby k tomu mentálnímu postižení teď už je daleko, daleko vstřícnější, než bývala. Jo? Ale přesto jsou i ještě nějací jedinci, kteří to jakoby úplně nepoberou a já jim to nezazlívám. A já sama, když jsem přišla jakoby do sdružení a najednou prostě těch děcek bylo najednou hodně, jakoby pohromadě. Doma jsem měla tu Péťu, tak jsem na ní byla zvyklá. Bylo jich hodně pohromadě a vlastně jsem taky moc nevěděla v těch začátcích, jak s nima dělat, jak se s nima bavit a tak, ale přitom teď je to pro mě nejlepší práce, co můžu dělat. Jo? A myslím si, že díky Péťě jsem se dostala tam, že můžu pomáhat lidem v tomhleto. Že třeba kdybych ji neměla, nevím, kam by mě ten život posunul. Mencákovi si uvědomují, že život ve východočeské metropoli nabízí mnoho alternativ, jak plnohodnotně žít, když se staráte o člena rodiny s mentálním postižením. Jsme patrioti, ale musím říct, jako, že my jsme měli kliku. My jsme, i když Peťa nějaké to postižení měla, tak s náma šla taková ta klika, že jsme měli třeba dobrou školku. Pak byla speciální škola, jako by tady hradecká, bezvadná paní učitelka. No a pak se nám podařilo to, co se podařilo jakoby zřídit a dostat se do toho Skoku do života. A to je prostě taková pro mě už i teď a jsem vděčná paní ředitelce za to, že do toho šla a zřídila i to chráněné bydlení, nebo dala se do ty velké práce jakoby zřídit chráněné bydlení, protože to jí nastaly další velikánské starosti a to, ale vyřeší se vám taková ta otázka, co s ní bude, když tady nebudeme. Jo? To je pro nás to nejhorší, protože ono je všecko jakoby pořád fajn a jako, ale nemáte vyřešenou tu budoucnost a to vás jakoby zžírá, ale pokud jako všecko půjde tak jako dál, tak my v tuhle chvíli vyřešenou máme díky Skoku. Skok je moje srdeční záležitost, protože jak jsem říkala, jsem v něm prostě zainteresovaná od začátku a prostě nenechám na něj dopustit.